Hlavně opatrně, klouč je v tom. Sila v tom. Rodičovka, akrobatka. Pozor, lávka. Já přijdu jako první. Když to nespadne se mnou, tak s váma už 100% ne. Ne. Lávka. Thank you.
být změna světla i hudby. Pane, do rychle!
pořád vymakáme. A si můžeme vydělat na představení peníze zpět. A to jsou kliky, akrobatko, a šup, a na zem. A makáme, a kliky, a jedna, a dva, a tři, a koleno. No pro vás, ochotky, co tu vidím? Vy tady, vy pro vás ochotkujete s alkoholem, máte víc paraple. No, to se není pravda. No si já to tu jmenu, tak stálej musíš pumpovat s malým, prosím tě. To je přesně, Leji, to, co jsem říkala. Jakmile nebude to tvoje usnutí výrazné, pan osvětlovač to nemá šanci prostě takhle zvysoka vidět. Aha. Jo, fakt nemá šanci to, musí to být... To druhé bylo super. To druhé bylo super, ale první bylo malinko. Ani si nevšimli ani děcka, ani... Jo. Že fakt to musí být výrazné, pane osvětlovač se bude dívat celou dobu na tebe, jasně, ale i tak fakt musíš pomoct, protože když jsem úplně tady vzadu, tak nic, jo. Prosím, pojďme... Takhle škubnout, jo, to je ono. Tak, pojďme to ještě jednou teda, jo, principál odešel, Betty výborně jela to, že se dívá směrem ke dveřím, jestli se náhodou nevrátí, jestli náhodou... si to nerozmyslí. Jo, mysleme si na to, prosím. Jo, takže nevím, co dělat, cvičte. Takže všichni cvičí. Rychle to mé, je na tebe světlo. A už pomalu, není na vás světlo. A začíná hudba.
jsou tam. Lidi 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 jsou tam.
zde. A já jsem si to přesně napsal. Krotitelku divé zvěře. V Bangladéši skrotila 4 levharty a levice. Bangladéšský vládce je od té doby do ní zamilovaný. V Číně skrotila ty nejdivočejší tygry. A u nás, přátelé, budeme svědky krotitelského umění té nejotravnější havěti, kterou tady máme. Přátelé, krotitelka much! Nebo mám
rozhodnutý silou lásky. A teď tuto chvíli já už vidím, že přátelé, budeme mít tady fantastické číslo. Jsou úžasné a elegantní, tak strašně jemné a křehké tyto tanečnice. Dokážou dělat divy na šálách, dokážou dělat akrobatické kousky a v tuto chvíli tyto elegantní dámy vítám u nás v cirkusovém šapito, přátelé. Akrobacie na šálách!